Asus to vzal letos od podlahy a dražší Zenfone 5 se rychle staly prodejním hitem. To už konec konců asi dost dobře víte. Já se však dneska podívám na ten úplně nejlevnější Zenfone Live L1. Je to už na první pohled fakt levná hračka a není to ve své třídě taková pecka jako Zenfone 5 nebo Max Pro. No ale zejména cenou může rozhodně přesvědčit. Pojďme se tedy podívat na Zenfone Live. Stačí zvednout Zenfone Live a hned víte, do jaké kategorie se jí zaškatulkovat. Telefon je velice lehoučký a záda z matného plastu nekřičí vůbec prémiově. Na druhou stranu je tělo hezky bytelné, záda mají lehkou křivku, díky které skvěle padnou do dlaně, no a co si budeme povídat? V té nejnižší třídě není naopak plast ničím výjimečným. Naopak řada z vás určitě ocení trojitý slot pro microSDčkou kartu i dvě nanoSIM karty. Jen je velká škoda, že už se sem nedostala čtečka otisků prstů. Tu se snaží nahradit alespoň částečně odemykání obličejem, ale moc se mu to nedaří. Je totiž bezesporu jedno z nejpomalejších odemykání, co jsem kdy viděl, no a působí skoro až rozbitě, jelikož si nikdy nejsem jistý, jestli skutečně registruje mou tvář, nebo mě nemůže poznat. Asi si myslím, že odemknutí pinem by zabralo kratší dobu. Uchvatná není vlastně ani celá přední strana, jelikož rámečky kolem 5,5 palce velkého displeje jsou poměrně rozměrné i přes protáhlý poměr stran 18:9. Zejména ty boční rámečky jsou naživo opravdu dost široké, no ani si nepamatuju, kdy mě jejich tloušťka tak praštila do očí. Samotný IPS-kový panel s HD plus rozlišením vypadá ale dost slušně a dokonce má i poměrně vysoký jas, což si vyslouží u každého určitě palec nahoru. Důležitou informací pak je i to, že notifikační dioda tomhle telefonu rozhodně nechybí. Hardware samozřejmě žádnou velkou chválu nesklidí, no ale poslouží dobře. Je tu starší Snapdragon 425, no a ramka má pouhé 2 giga. Za necelý 3000 korun ovšem telefon s větší pamětí jen tak neseženete. Interní úložiště má 16 giga, ale jak už jsem dříve říkal, máme tu i slot pro microSDčkou kartu. V Antutu se dostává telefon na skóre kolem 42 000 bodů, takže hráče tenhle kousek asi moc neuspokojí, no ale alespoň tu má Android Oreo už novou verzi nadstavby Zenui ze Zenfone 5. To ovšem neběží zrovna nejrychleji a občas narazíte i na zaškubání animací. To je konec konců ale u takhle levných zařízení opravdu běžné. Krátce zmíním také baterii a zvuk. Baterka má 3000 mAh, takže už můžete čekat, co vám asi teď řeknu. Běžný den zvládne vždy, no a pokud bude používání lehčí, tak dostanete i pár procent navíc do dalšího dne. Zkrátka, nic extra a nabíjení probíhá samozřejmě skrz microUSBčku. Stejný je i zvuk ze spodního reproduktoru, no ale chci jen tak mimochodem dodat, že dostanete v balení celkem slušná špuntová sluchátka, což není ani zdaleka pravidlem u dražších zařízení. No a teď foťák. Má 13 megapixelů, světelnost 2.0 a fotky z něj jsou překvapivě dost dobré. Samozřejmě relativně k dané třídě. Nedostatečný dynamický rozsah dělá občas problémy, nebe je občas nepochopitelně tyrkysové, no a horší světlo samozřejmě přidává ještě šum a rozmazání, jak jinak. Za 3000 korun je to ale dost dobrý foťák. Je zvláštní sledovat, jak slušné a naprosto použitelné fotky lze v dnešní době pořídit za hubičku. Přední 5-megapixelová kamerka má navíc vlastní LED blesk, což se může hodit, ale kvalitou už tentokrát nepřekvapí. No tak to bychom měli. Jak tedy Zenfone Live zhodnotit? Podle mě by to nebyl úplně špatný pracovní telefon, a to hlavně kvůli tomu trojitému slotu, vcelku jasnému displeji, překvapivě dobrému foťáku a velice nízké cenovce 2990 korun. Takže když se něco stane, rozhodně asi nepřijdete o půlku výplaty. No, třeba takový Honor 7S má ovšem podobný hardware a je ještě o pár stovek levnější. I Nokia 2.1 s čistým Androidem Go je trochu levnější a zaručuje dobrou podporu aktualizacemi, no ale také má poloviční ramku i úložiště.
Pokud ale fakt potřebujete telefon do 3000 korun, tak bych se vůbec nebál sáhnout po tomhle Zenfone Live. Patří mezi nejlepší volby z úplně cenového dna. Osobně bych si však alespoň trochu připlatil za zajímavější telefony. No a co říkáte vy na tenhle ten Zenfone Live? Podělte se s námi o váš názor dole pod videem v komentářích. No a jestli se vám tohle video líbilo, tak samozřejmě jako vždycky nezapomeňte dát palec nahoru, sdílení, no a pokud jste tu dneska poprvé, tak i odběr našeho kanálu, aby vám už další příští video neuniklo. To je pro dnešek všechno, já vám hrozně moc díky za sledování, no a budu se těšit, že se uvidíme příště. Mě jmenuje Petr, HuraMobil.cz a čau u dalšího videa. We'll be right back.